Už jdu! Prosím. Pepíčku, to jsi hodnej, že jsi si přivstal, ale boucháš, jako kdyby hořil kostel. Já bouchám, já si myslím, že spím. Jak bys mohl spát, když jsi zrovna teď přišel, pojď dál. Aha, to máš klíku, že jsem tě vůbec našel. Kamaráde, tady je jeden dům stejný jako druhý. Úplně nepoznám. Ty jsi za mnou takhle přijel tramvají? Ne. Co? Já nepřišel, já jsem už vlastně včera. Jak bys mohl přijít včera, když jsi teď bouchal? No. Ježišmarja, já bouchám pořád. No tak Herko, tak nebouchej, tady si lehni a spí. No to by se to řekne, já mám hlavu jako 5kilový králík. Mně něco povídej. Nepěli jsme něco. Vy teď, já? Ne, večer, no, v noci. My se na nic neptej, kamaráde, já mám v okno. No jo, v okno. No v okno, a co má být? No v okno, člověče, ale rozumíš, černý šaty. No to jsou moje černý šaty. No samozřejmě, že tvý, ale černý, to ti nic neříká, to no, pohřeb. A blbo, svatba. My jsme včera zapíjeli svobodu, loučení, rozumíš? Ty kluku, ty se dnes ženíš. Ženění, ženění, ženění. To je horší nežli vězení. Vězení, zvězení, si člověk pomůže, ale od zlý ženy nemůže. Vidí, já se vlastně žení. Pepičku, prosím tě, nech toho bouchání. To je zvenku z chodby, dělej, obleč se. Tak to? Sedla koupil kozu, větu za ní dal, přivázal ji k vozu a pak jí zaspíval. Já nesu vám ty chryzantémy krásné, se vzpomínkou a s tichou nadějí. Sedlák koupil kozu, větu za ní dal, přivázal ji k vozu a pak jí zaspíval. Když tančím s vámi, tak si možná Argentíně, kde v rudých růžích o mamě voní svůdní hřích. Sedlák koupil kozu, větu za ní dal, přivázal jí k vozu a pak jí zaspíval. Panové, kde jsou Valendy? Madonna má kraj tiše sní. To je všecko pěkný, ale kde jsou Valendy? Valendy nejsou. Ale budou. Ve třetím kvartále. No počkej, a co bude do té doby? Teď je zima, no tak do té doby bude ještě jaro a léto. Já se žením dneska, tak taky dneska na něčem musím spát, ne? Ale nepovídejte, ale když jsem se ženil, tak jsem toho taky moc nenaspal. No moment, pánové, to bude nějaký nedorozumění. Tady soudruh chce stravit zákonitou svadební noc na lůžku a pro ten účel je mu knihovna Čočku Blatná. Ano. A tady židle jsou soudruhovi taky na draka. Tak ať se soudruh nežení, tak bez hlavě v kvartálu, v kterým nejsou Valendy, jo? Na co kanape? Kanape se nevydá, aby není hygienický. Půjčit. Půjčit co? No, něco na ten způsob, jako diván, sofa, žezlon, tohle. Vloučeno, včera jsem půjčil poslední spartakiádní lehátko. Naschledanou na podzim, když tvé to věřiny. Málo. Málo. Málo mám neokéřečko za rozmarinou. Když mě nechceš, tak to řekni a já půjdu rovnou za jinou.
my nikdy svojí nebudem. Nesmíme lásce své žít, není nám dáno osudem společnou cestou jít. Ale to jsou hlouposti, čas chlapí, pojď, nevěsta čeká. Počkej. Co? Já nemám prstýnky. Ale to nevadí. Ale já nemám ani kytici. Ale kytice nevadí. Taxíky nemám. A to už vůbec nevadí. No nevěsta. Nevěstu máš, to ostatní. Nevěstu mám. Splašíme na to, tata, pojď. No. Počkej. Co pak? Koukej, já nemám ty válendy. No, no tak pojedeš na svatební cestu s Čedokem. No. V nějakém útulném pohostinství si najmeš pěkný pokojíček a je to, ne? Tak pojď.